Soutěžit bude 17 párů, což je krásné číslo. A nyní již přivítejte potleskem naše soutěžní páry. Všem soutěžícím párům. Já bych vám chtěla představit nejdříve zřejmě naše tanečníky, bez nich by tato soutěž nebyla, a pak bude čas na to představit si odbornou porotu. S číslem 1 bude soutěžit slečna Lucie Holíková a Dominik Truneček. S číslem 2 bude soutěžit slečna Silvie Protivínská a Jakub Dvořák. Aneta Štrychalová a Matyáš Levicar mají číslo 3. S číslem 4 soutěží slečna Adélka Voburková a Lukáš Plíchal. Číslo 6 má slečna Eliška Čierna a Martin Bér. Číslo 8 patří páru slečna Sabina Doležalová a Milan Fiala. Číslo 9 má pár slečna Aneta Havlíčková a Matěj Karásek. Číslo 10 má na zádech Kimi Bubínek se svojí partnerkou Veronika Foltýnová. Číslo 11 slečna Veronika Irenová a Vojtěch Klimeš. 12 Johana Brestovská a Martin Burian. Slečna Adela Kosmáková a Lukáš Nemeškal mají číslo 13. 14 má na zádech Jakub Markovič a jeho partnerkou je Nikola Navrátilová. Slečna Nikola Vaňurová a Pavel Bartoš mají číslo 15. Číslo 17 bylo přiděleno slečně Kláře Růžičkové a Matěji Křížovi. Slečna Lucie Straňáková se svým partnerem Josefem Donem mají číslo 18. A číslo 19 patří Kateřině Černé a Pavlu Klímešovi. Tak, to jsem vám představila soutěžní páry. Dále vám ještě představím dva nesoutěžní páry. A to je slečna Lenka Brečnajdrová a Ondřej Vytiska. Lenka chodí do tanečních letos, Ondra už tancuje druhým rokem. Stejně tak pár slečna Martina Kertézová a Jancek. Tyto páry nemají startovní čísla, ale zatancují si v základním kole. Dobře, děkuji. Takže jsem zapomněla na pár číslo 16. Říkám to dobře? Teď. Pár číslo 16. Slečna Tereska Svobodová a Miroslav Dubský. Omlouvám se. Stane se. Je to všechno teď, je to v pořádku. Jako první bych vám ráda představila manžele Brychovi. Dlouholeté taneční mistry zde v Moravských Budějovicích. Kolik roků zde vedli tanečník před námi, to vám ani nebudu říkat. Máša Brychová a pan Jiří Brych. Já myslím, že mnozí z vás rodičů jste prošli jejich rukama. Dále bych vám chtěla představit paní Pavlu Janouškovou, další porotkyně, odborná. No a pak to vezmu už podle věku. Profesionální tanečník, pan Ivan Kvasňa. A nejmladší z porotců mužů je pan Jiří Tušer.
dlouholetý tanečník ve zdejším tanečním klubu, který ve své době byl velice úspěšný a slavný. Tak, tato porota bude chodit mezi vámi, tanečníky, a bude hodnotit, jak už jsem říkala, kontakt mezi vámi. Prvním tancem bude jive, pak bude cha-cha, pak bude polka, cha-cha, vals a salsa. Jive, polka, cha-cha, vals a salsa. Tanečníci tančí minutu 40. Prosím první skupinu, skupinu A, pojďte na taneční parket a zatancujte nám svůj soutěžní jive. Máš v hlavě co si, je zůtek tam ta dáda, nevíš jak se nosit, ale nepředpokládám, že je to tím, že se na tebe málo koukám, já přece vím, odkud se vít koukám. Ty máš hlavně brouky, smájový louky, to když si bejvávalo, musím se smát, co se to s tebou stalo, já přece vím, jo, to se občas stává, bude to tím, že si právě výborně. Větší potles, prosím, a můžete tleskat. A ještě větší, ještě větší. Nacvičte si to, ať pak máte na finále nacvičení. Skupina B. Máš v hlavě co si, zní to jak tam ta dáda, nevíš jak se nosit, ale nepředpokládám, že je to tím, že se na tebe málo koukám, já přece vím, odkud se vím, tak koukám. Smutná jako tma, to když si bejvávalo, musím se smát, co se to s tebou stalo, já přece vím, jo, to se občas stává, bude to tím, že si právě Skupina A tančí polku. Pojďme!
Thank you.
vás. Tak to pěkně rozjeďte na tom rybníku. Pojďme na vás. Výborně. Thank you.
číslo. A číslo 11 bylo to do vás. Vy už víte, plus jeden, ano, samozřejmě. Šanci během i této následující pauzy, i potom během finále sem dávat sečti nejsympatičtějšího páru. Yes, sir.
Sedm párů postoupí do finále. Vy ostatní a necháte si svoje startovní čísla, těch sedm párů, ano. Vy ostatní ta startovní čísla odevzdáte tady na jeviště, ale nemusíte hned, stačí až po finále, ano? Protože teď hned, jakmile vyhlásíme těch sedm šťastných párů, tak teď hned začne finále. Jak jsem říkala, poroka to měla těžké a do finále vybrala pár číslo 12. Johana Brstovská a Martin Gurian. Dál vybrala pár číslo 1. Lucie Holíková a Dominik Trnečer. Dále do finále postupuje pár číslo 13. Adela Kosáková a Lukáš Nemeška. Do finále také postoupí pán se slečnou Klára Růžičková a Matěj Kříž. Pár číslo 17. Do finále rovněž postupuje Aneta Havlíčková a Matěj Karásek s číslem 9. Také pár číslo 11. Veronika Kiradová a Vojtěch Klimeš. Uvidíme je v finále. A poslední pár, který vyhlásím, že postupuje do finále, je pár číslo 10. Kim Rubínek a slečna Veronika Koupírová. Takže těchto sedm párů Dorota vybrala jako těch nejlepší, které uvidíte ještě ve finále. Ovšem to slůvko nejlepší je trošku zavádějící. Já už jsem říkala, že všichni ostatní jste prošli velkým procesem. Pojďte fandit svým kamarádům a potom se dozvíte, jak dopadla taneční soutěž a jak dopadlo nejsýpadnější pár. Zhluboka se nadechněte. Teď to bude takový maraton trošku. O to víc se snažte. Máš v hlavě cosi, zní to jak tram, ta ráda, nevíš, jak se nosit, ale nepředpokládám, že je to tím, že se na tebe málo kouká. Já přece vím, odkud se vík kouká. Ty máš hlavně brouky, smájový holky, to když si bývá malo, musím se smát, co se to s tebou stalo. Já přece vím, jo, to se občas stává, bude to tím, že si právě zamilovaná. Byl váš žaj a protože tančíte teď jednou kolo, tak abyste se trošku vydýchali,
tak já vám budu něco málo povídat, aby si porota mohla udělat poznámky. Tak, vy všichni dobře tančíte a jedno staré indické přísloví říká, pokud neumíš tančit, tak z toho neobviní podlahu, to vy nemusíte. Vy to umíte krásně a teď se o tom ještě přesvědčíme při dalším tanci a tím bude polka. Takže se nachystejte na polku, celý sál je váš, nevšimejte si porodců, oni vám zavčas uhnou, nebojte se. Takže jdeme na to, polka. Tady nahoře, protože když vidíme, jak vás ta polka celkem vyčerpala, dýchejte z hluboka, já ještě budu něco povídat. A možná se budu opakovat, ale ne všichni tady byli na prodloužené. Ono ve společenském tanci je to trošku o té harmonii, o rovnováze. A někde jsem četla, že je to trošku jako podvojné účetnictví. Každý krok má svůj protikrok, aby to všechno bylo pěkně vybalancované. A vy zatím balancujete velice dobře. Takže teď to sklidníme trošičku a budeme tancovat vals. Nachystejte se na vals.
krásný rozjezd po rytmice. Teď budeme tancovat čeču. U čeči je velice důležité přenášet váhu a má se to prý údajně, cituji Marka Ebena, udělat tak, že propnete koleno té příslušné nohy, pak přenesete tu váhu, pak zatížíte kyčel té nohy, na které v tom momentě stojíte. Údajně, jako kdybyste čekali na autobus na zastávce, nebo jako kdybyste na boku chovali dítě. Nejlépe se to naučíte, když chováte dítě na autobusové zastávce. Tak, a teď nám ukážte, jak se chová dítě na autobusové zastávce a pojďte nám dotančit čaču. Hlavně tady na ty dva pány, jsou nejdůležitější. Bratři v triku, jeden z Prahy, druhý skoro z Brna. Tak a teď se to jsem chtěla říct, John Travolta řekl, že tanec je dělá hudbu viditelnou, že tanec je vlastně hudba, kterou posloucháme očima. Takže my si teďka poslechneme váš poslední tanec a tím bude salsa. Dejkejte se ještě klíčku a připravte se na salzu, už je to poslední tanec. Vydržte.
naši soutěž, ovšem ne pro vás, ne pro věneček a rovně ne pro váš smysl pro pěkný tanec a pro vaši taneční vášeň, protože ta je na celý život. Nicméně, teď se vydýchejte, startovní čísla si nechte, porota se taky vydýchá a bude pracovat porota. Ano, nekoukejte už po těch holkách a běžte se dohodnout, který z těchto párů bude první, druhý, třetí. Ale ono je to v podstatě úplně jedno, protože já bych řekla, že všichni jste na prvním místě. I vy, co jste soutěžili mimo finále, základní kole, protože jste to nevzdali. Takže potlesk.
Pár číslo. Také gratulujeme. Jak říkám, ta hodnocení byla náročná a myslím si, že porota rozhodla dobře. Nicméně ty vzpomínky vás i nás zůstanou a zůstanou i páru číslo 9, protože tento pár je na prvním místě. Ceny předává pan Šenoušek Skotí a jsou to celkem hodnotné ceny. Prosím vás ještě vítězné páry, pojďte všechny na prostředek, ať si vás pěkně vyfotíme. Je to na třetím místě Verunka Foltýnová, Ivy Hubínek, na druhém místě Veronika Piranová, pan Vojta Krimeš a první je slyšená Aneta Hručková a Matej Karásy. Takže bude to velčí pro tyto tři, nebo respektive čtyři vítězné páry. Já bych ještě chtěla poprosit, než se pustíme do závěrečného tance, tak bych chtěla poprosit naši úžasnou trenérku a trenéra. Chtěla bych poděkovat za to, že jste to s námi vydrželi celých 10 lekcí a že jste nás dovedli tam, kde jsme teď. Děkujeme moc. I'm gonna go.
Thank you.